Zdravím vás, tady Mike ze Sewer Studios. Ve čtvrtek vyšel trailer na animovaný film o Super Mariovi od společnosti Illumination. Na serveru Sewer Crew jsme ho sledovali při premiéře a bylo to v skutku záživné. Ale co nám ten trailer o tom filmu vlastně řekl? Nejprve bych rád řekl něco k tomu, jak na mě trailer sám o sobě působil. Vizuálně si myslím, nemůžeme na nic stěžovat. Už od prvního plakátu mi bylo jasné, že tenhle film obdrží úžasné grafické zpracování. Je to opravdu ideální plátnová verze videoherního světa Mushroom Kingdom. Vypadá to jednak jako město s infrastrukturou, ale zároveň pořád jako nějaký level. Detaily jsou přesně akorát a celý ten svět prostě působí jedním slovem zajímavě. I postavy působí věrně a zároveň ještě hlouběji stvárněné. Nejlépe rozhodně vypadá a obecně působí Bowser, avšak i Mario, Luigi a Toad jsou dobře stvárnění. I třeba Koopy nebo Kámek. Zkrátka, co se týče toho, jak film zatím vypadá po vizuální stránce, musím dát jasných 10 z 10. Nemůžu tu najít jediné negativum. I pohyby postav, hra se světlem a efekty vytváří vysoce profesionální dojem a ladí s estetikou moderních Mario her. Teď ovšem k tomu slonovi v místnosti. Mariův hlas. Chris Pratt v roli Mária. Sám jsem před vydáním traileru věřil a doufal, že Chris nasadí nějakou tu mariovskou fistuli, nebo aspoň italský přízvuk, ale v tom traileru zní prostě jako nějaký chlap. Upřímně mi to tedy za stolik nevadí, ale v dnešní době už je Mariův hlas docela podstatnou součástí jeho charakteristických rysů. Asi chápu, proč Mariův hlas změnili. Za prvé by asi komický hlas, který Mario používá ve hrách, nemusel ladit s vážnými scénami, které film evidentně mít bude, ale hele, u SpongeBoba to fungovalo. A za druhé, tenhle film i ten trailer má velký potenciál dostat se mezi lidi, kteří se o Maria tolik nezajímají, třeba ani nehráli žádné hry, nebo třeba aspoň ty moderní hry, a v dnešní době by ten příznak mohl být chápán jako výraz kulturní apropriace, což chápu, že to studio úplně nechce. Nicméně tohle, myslím, ten Mariův hlas pro mě opravdu není žádný dealbreaker. Chris Pratt to samozřejmě hraje jinak dobře a nenarušuje to podívanou. Se všemi ostatními hlasy nemám problém žádný a i opět v této kategorii u mě exceluje Bowser, tedy Jack Black. Co však můžeme říct o tom, jaký bude asi příběh a scénář? Tady už půjde jen o dohady, ale sám si troufám říct, že je evidentní, že Mario původně v Mushroom Kingdom nežil a pravděpodobně pochází ze světa podobného tomu našemu. Tomu napomáhá fakt, že se ve filmu objeví postava známá jako Foreman Spike, který se zjevil jen v jedné z prvních Mario her s názvem Wrecking Crew z roku 1985. V téhle hře Mario a Luigi pracovali na staveništi a Foreman Spike byl jejich šéf. Myslím, že je dost pravděpodobné, že Mario a Luigi se budou na začátku filmu pod Foremanem Spikem živit nějakou manuální prací a budou zdeptáni svými nudnými, nenaplněnými životy. Něco jako na začátku toho nechvalně proslulého hraného filmu o Mariovi z roku 1993. Potom se však Mario bratři nějakým způsobem, dost možná nějakou záhadnou trubkou, za předpokladu, že budou pravděpodobně pracovat jako instalatéři, dostanou do kouzelné země Mushroom Kingdom. Tady bude nejspíš ta scéna, kde se objeví Toad. Typl bych si také, že Bowser se nám představí úplně na začátku filmu jako nějaká záhadná mocná síla v neurčené lokalitě a potom bude následovat střih do reálného světa s Mario bratry. Zápletkou si myslím rozhodně tentokrát nebude záchrana princezny Peach. Zobrazení Peach jako dámy v nesnázích je pro dnešní film dost zpátečnické a troufám si s odměřenou mírou jistoty říct, že Peach bude ve snímku zobrazená jako girl boss po boku Maria. Zřejmě společně s Toadem. Je možné, že se při přesunu do Mushroom Kingdom Luigi někde ztratí a Mariův primární cíl bude zachránit ho, zatímco se postupně bude dovídat o Bowserovi a jeho plánu. Ten si myslím bude v tomhle filmu hrát roli Imperátora a bude mít spadeno na Mushroom Kingdom společně s ostatními lokalitami v tomto světě. Luigi bude nejspíš vést vnitřní konflikt se svým strachem a v průběhu filmu se z něj stane chrabřejší a silnější člověk, právě takový, jakého Mario hledá ve svém týmu. To by mohl být jeden z sekundárních konfliktů filmu. Luigi si nebude jistý, zda je v Mariových očích dost dobrý, protože není tak statečný jako on,
V traileru už vidíme určité korelace s herní sérií Luigi's Mansion. Hlavní konflikt bude určitě rozdělený na dílčí části, kterými se postavy budou postupně probojovávat. Jelikož si ve filmu má zahrát i Charles Martinet, který Mária a mraky dalších postav dabuje ve hrách, mám dojem, že se v něm na nějakou chvilku objeví třeba Wario, kterého Martinet občas stvárňuje. Spíš se ale bude jednat o nějaký štěk. Ve filmu se objeví Donkey Kong a já mám pocit, že možná nebude 100% na Mariově straně, ačkoliv postupně si nějaký vřelý vztah vytvoří. Je také možné, že film učiní odkaz na první Mariovu hru, kde je Donkey Kong záporák. Třeba se Donkey Kongovi nějak povede dostat se do reálného světa a tak se Mario o Mushroom Kingdom doví? Těžko říct. Jak vidíte, je tu skutečně mnoho možností a všechny znějí dobře. Osobně mám pocit, že svět Super Maria nabízí skvělý podklad pro nějaký film se silnou a kreativní dějovou linkou. Spojit co nejvíc událostí z her do nějaké souvislé dějové linky, tu jde zkrátka jako po másle a já věřím, že ten film bude dobrý a máme se do 7. dubna na co těšit. Co si ale myslíte vy? Ozvěte se dole v komentářích. Ještě bych rád poděkoval těm, kteří nás podporují skrze členství, například Ondřej Novák, Yuki a kapitán Omikron na úrovni prezident Ondra, nebo Lakatoš na úrovni kmenový vůdce Elzáku. Mějte se skvěle a naschle příště. Zlato se šmáko žizdivá, hodla mě pozřít zaživá, jako zvířata, zvířata jak zvířata ta. Budu tě lovit zběsile, když po tvé cítím na míle, jako zvířata.